Čauky! Horoskop pro únor slibuje několika znamením zvěrokruhu šanci na životní lásku. A pokud už zadaní jste, i pro vás mají hvězdy novinky. V únoru se rozjetří city mnoha z vás blíženci. Do života se vám totiž mohou připlést dávné lásky. Hvězdy vám v žádném případě nedoporučují, abyste se scházeli s někým z vašich ex. Druhé šance v žádném případě. Pozor, si dejte také na různé našeptávače, kteří by vás naváděli na rande na slepo. Byli byste velmi zklamaní. Na zlepšení se můžete těšit po 15. únoru, kdy vám vesmír do cesty konečně postaví někoho, kdo za to fakt bude stát. Půjde o člověka, který je slušně akční, miluje smích a zábavu.